Takže čaute lidičky, já vás zdravím u mého dalšího videa. Dneska bude ochutnávka těch dvou primeů, tak jdeme to ochutnat. Tak jako první ochutnám ten červený. Tak jdeme na to. To voní přesně jako marcipán. Tak jdeme to ochutnat. To není dobrý. Ten mi nechutná. Nedoporučuju. Takže tomuhle červenému dávám tak 3 z 10. Maximál. A jdeme ochutnat teda ten modrý, tak jdeme na to. Ten krásně voní. Tak jdeme to ochutnat. Tak, ten je fakt dobrý. Tomuhle dávám tak 10 z 20 nebo 20 z 20. Jo, tak jo. Takže pokud vám tohoto videa líbilo, dávajte lajky, odběry a zvonečky. A zatím čus.